Češi se stále častěji nesnaží ušetřit na pohřeb, ale naopak ušetřit na pohřbu. A to někdy až nedůstojným způsobem. Přitom paradoxně právě u nás jsou pohřby nejlevnější v Evropské unii. Dokonce sem své zesnulé příbuzné přijíždějí pohřbívat i Němci. Nakolik vás tedy takový obyčejný český pohřeb vyjde? Pokud vám zemře příbuzný nebo blízký, očekává se důstojné rozloučení a pohřeb. Na to se ale v poslední době příliš nehledí. Hodně lidí zapomíná na etiku, na slušnou lidskou etiku. Udělají jenom pohřeb bez obřadu. A někdy ani to ne. Lidé se čím dál častěji zříkali příbuzného a potom si jenom vyzvedli urnu na úřadě. Zaplatili maximálně 6 tisíc za takzvaný sociální pohřeb. Je to nespravedlivý vůči poctivým lidem, kteří se drží etických zásad a takovýhle nějaký a sociální vyčuránek zneužije tu sociální dávku. Což by se mělo ale změnit. 1. září totiž vstoupila v platnost novela o pohřebnictví. Teďka, když někdo zvolí teda ten sociální pohřeb, tak tu urnu už nedostane. Ta bude pohřbena na náklady státu do společného hrobu, na veřejné pohřebišti. Kolik vlastně za poslední cestu zaplatíme? Veškerý ten servis kolem toho si myslím, že někde kolem 20-25 tisíc korun ten základ. K tomu ale musíme přičíst květiny, obřad, kameníky, vykopání hrobu, vzdálenost krematorií a cena se vám lehce vyšplhá k 50 tisícům. Většina pohřebních ústavů nemá na svých webových stránkách žádný ceník, proto je lepší vybrané ústavy obejít a vše si osobně domluvit. Úmrtí často dochází v nemocnici. I tady mohou výdaje naskákat. Tělo tady může zůstat 2 dny bezplatně. Pokud tady zůstává déle, tak každý den stojí 350 korun. Statistický úmrtí je generační záležitost, to znamená 25 let. 25 let by se na to měli lidé šetřit a spořit. Šetříte si vy sama na svůj pohřeb? Ne, nemám z čeho. Ne, nešetřím. Přesto všechno je pohřbívání u nás nejlevnější v Evropě. Právě proto se v poslední době stále více Němců nechává pohřbít právě v Česku. V Německu by zaplatili za běžný pohřeb v přepočtu zhruba 80 tisíc korun. V Evropě cena pohřbu se počítá jako 2,5 násobek statistického průměrného platu. Takhle to funguje úplně v celé Evropě mimo České republiky. Pro televizi Barrandov, Šárka Sedláková.